kapitola sčítání 9 plus, odčítání 11 minus, strana 6, cvičení 2. Přečteme si zadání. Doplňte znamenka plus nebo minus. Tak, jak pak to tady máme? Mám 11 metrů. Matýsek mi tady něco radí, ale já to zkusím sám. Za pomoci 7 metrů mám se to rovna 4 metry. Tak, to znamená, mám provázek dlouhý 11 metrů a mám získat provázek dlouhý 4 metry. Samozřejmě, že, ho, že 7 metrů ustřihnu. Minus 7 metrů. Dobře. 19 metrů mám provázku za pomocí z 8 metrů mám získat 11 metrů. No tak samozřejmě, že nebudu k tomu přivazovat, ale ustřihnu 8 metrů. 19 metrů minus 8 metrů rovná se 11 metrů. Mám 9 metrový koberec, co mám udělat s dalšími 9 metry, abych dostal 18 metrů. No samozřejmě, že je půjdu koupit, že je nemohu odstřihnout, to bych neměl nic. 9 metrů plus 9 metrů rovná se 18 metrů. Podobně Uvažujte i v druhém sloupečku, tady budete počítat s centimetry, ale když se podívám do třetího sloupečku, tak tady je to náročné. Tady musím dvakrát doplňovat plus nebo minus. Tak zkusíme alespoň první příklad, možná že i další. Takže 11 metrů, když přidám 4 metry, mám 15 metrů, 2 metry. Abych dostal 9 metrů 15 plus 2, 17. 15 minus 2. Hmm, tak to 9 není. Tak to zkusím jinak. 11 metrů minus 4 metry. 11 minus 4 rovná se 7, 7 metrů. A teď jak ze 7 na 9. plus 2 plus 2 metry rovná se 9 metrů výborně. Tak, zkusím ještě jeden. Šlo mi to. Tak 9 metrů minus. 8 metrů. Rovná se 1 metr. No, ale na 13 se teda nedostanu ani náhodou. Takže musím přičíst. 9 metrů plus 8 metrů rovná se 17 metrů. Minus 4 metry rovná se 13 metrů. Přemýšlet. To poslední vám neprozradím. To by bylo pro vás moc jednoduché.